Tak, čaues, ahoj. Mám tady další video. Tentokrát, protože je venku docela jako fakt hezky, tak to udělám venku. Dlouho už jsem nevydal žádný video na tyhle ty super figurky. Mám jich tady jenom 10 a jsou to ty, které jsou vlastně nezhodnocený. Já jsem si udělal takový taháček, abyste věděli, který už jsme vůbec hodnotili, když tak se na ně můžete podívat v některých z mých videí. Popravdě jsou ty názvy a ty videa tak rozházený, že v podstatě nevím ve kterých, ale určitě je najdete. Hodnotili jsme rozhodně Spidermana, Kapitána Ameriku, Ironmana, Visiona dokonce, Doktora Strange, Wolverina, Thora, Ant-mana, Lokiho, Red Skulla, Ghost Ridera, Hawkeye, Black Widow nebo Deadpoola a taky Green Goblina a Spidermana na gotický věži, což byla taková vlastně speciálka, jo? Tyhle ty všechny už máme za sebou, zatímco tyhle ty máme vlastně ještě před sebou. Taková stopka je, že vycházejí furt další, takže to má jako takový háček, nestíhám. Nicméně já už si nekupuju úplně všechny, protože ne všechny se mi líbí, například další má být Spider-Woman, která se mi vlastně v žádném případě jako figurka nelíbí. Jako postava jo, což ale vlastně nic úplně neznamená. Mně se musí líbit i ta figurka, abych si ji koupil. Dneska vám zhodnotím tyhle ty 4, které tady mám. Jsou to v podstatě 3 ty nejnovější a jedna z těch starších. My jsme hodnotili prvních 10 čísel a tohle je číslo 11 mimochodem a já jim vlastně rovnou i začnu. Je to figurka, kterou možná už takhle podle barvy z té dálky poznáte, samozřejmě ji zase dostanete na detail, a je to Daredevil. Já když jsem na ní koukal na internetu, tak jsem se bál, že bude vypadat úplně strašně. Ale pak jsem ho viděl na stáncích a hrozně se mi líbil. Má opravdu krásně vidět i tyhle ty dvě Dčka, Daredevil, jakože na hrudi, což je úplně super. Vlastně výraz nemá úplně v podstatě moc žádný, protože tam se asi to úplně nedalo jako nějak dodělat úplně dokonale, jo. Ale i to postavení pevnosti figurky je prostě super a myslím si, že pro ty, kdo mají rádi Daredevila s Benem Affleckem, což já třeba jsem, tak pro ně ta figurka určitě stojí za to. Jako další bych zhodnotil Punishera. Punisher je myslím si číslo 30, ale pro jistotu se ještě podívám. Podívám se do tohohle druhýho pořadače, který bych neměl, kdybych neměl skvělýho kamaráda, fanouška, Lukyho Nikla. Takže Luky, tímhle tím ti děkuju zatím za pořadač. Pořadač vlastně je podle mě na nějakých 20 časopisů, 25 možná, takže logicky by se vám tam všechny ty čísla nevešly. Ale já když se teď jenom v rychlosti podívám, kde máme Punishera, jo, je tady, takhle vypadal jeho časák mimochodem, a samozřejmě, jak jsem říkal, je to číslo 30. Takže Punisher, jako figurka, vypadá naprosto skvěle. Já jsem Punishera neviděl bohužel zatím jako seriál, i když to rozhodně mám v plánu, nicméně viděl jsem film, který je teda do češtiny přeložený jako Cut. Každopádně i tak, když vlastně koukáte na Kata, tak je to fakt super film, byť je to nějaký 2003-2004 a vlastně i v této verzi tam Punishera uvidíte. A mně se opravdu hrozně líbil, má fakt dobře propracovaný zbraně, má dobře udělanou i tu lebku vlastně na hrudi, vypadá fakt dobře, velikostně je ta figurka moc hezká, dokonce skoro stejně vysoká s Daredevilem. No, vlastně v podstatě úplně stejně vysoká. Takže velikostně jsou opravdu ty figurky úplně skvěle udělané. Hlavně taky je taková pevnější, no ty zbraně asi jakoby, na ty bych si dával jako pozor, ale barevně je skvěle udělaný, byť je to jenom černá, jo? Ale stejně vlastně je tam i ta kůže, kterou má vlastně ne úplně bílou, že je takový sněčí. Tady ta bílá, krásně na tý černý, no prostě ladí to úplně úžasně a ta figurka sama o sobě vypadá naprosto bombově. Takže pokud ještě byste Punishera chtěli, tak nepochybně na internetu ho najdete a doporučuju. Kapku přeskočím, protože vlastně za sebou teď šly čísla logicky 31, 32 a já to vemu právě od té 32. To jsem si koupil sám. A to byla figurka, kterou jsem chtěl už od začátku vlastně, co vyšla. Vyšel první časopis, protože mě byla upoutávka na ty, co vyjdou dál. No a to byl Blade.
Takže když se na něj podíváme, Blade je zase úplně skvěle udělaný, má propracovaný vlastně ty svaly, propracovaný v obličej, i tu pleš. Mohli to udělat jenom jednoduše jako plešku, hladký povrch, ale ne, prostě má tam opravdu takový ty jizvy, všecko, co ten Blade opravdu měl. Meč já mám teda trošičku nakřivo, ale to je možná chyba toho kousku. Nicméně mě to nevadí, i tak si myslím, že Blade se rozhodně v mý sbírce figurek bude náramně výjímat. Podle mě patří zatím k jedním z těch úplně nejpovedenějších figurek. Možná je to tím, že už na začátku byl inzerovaný, že vlastně vyjde, takže třeba si na něm dali víc záležet než na některých ostatních, ale Blade vypadá fakt fantasticky. Já jak už jsem dlouho tyhle ty recenze nedělal, tak v podstatě ani nevím, co jsem na těch figurkách hodnotil nebo takhle, ale asi velikost, barva, pevnost, nevím, originalita nebo podobnost s originálem, což u téhle další figurky, kterou teď vyndávám, tak bude problém, protože tahle ta figurka se jmenuje Black Cat a já osobně jsem ji nikde neviděl. A čili bych si ji za normálních okolností nekoupil. Ale právě díky Lukymu Niklovi, který mi dal právě tenhle ten pořadač, tak mám i Black Cat. Luky, moc ti za ní děkuju. Já jsem na revanč mu dal vlastně svoji knížku Následníka trůnu, takže doufám, že si ji užíváš, doufám, že se ti dobře čte. Já Black Cat si užívám fakt hodně, protože v té sbírce vypadá fakt úžasně. Mně se hlavně líbí její postoj, jo. To je prostě... Sice teda ve obličeji nevypadá až tak dokonale, jak by mohla, podle třeba časopisu. Trošičku je tam ta maska taková vychýlená, není to úplně dokonale udělaný, ale chápu, že se na tyhle ty figurky, když je to ručně malovaný, maluje blbě. Nicméně zbytek té figurky je skvělej. Je lesklá, což má i Black Widow, takovouhle lesklou černou barvu, a to se mi fakt hrozně líbí. No a ty tvary prostě, já to, když se jenom podíváte na ten detail, to prostě... Musíte mít, ne, pánové. Takže Black Cat, jsem za ní fakt strašně rád. Byť, jak říkám, jako postavu ji neznám, ale právě od Lukyho vím, že tahle ta postava se objevuje ve hře Spider-Man, která teď vlastně nedávno vyšla na PlayStation 4. Bohužel nemám PlayStation 4, mám jenom Xbox a na ten ta hra zatím asi neexistuje. Respektive ani nebude existovat, já mám 360. Takže si ho asi hned tak nezahraju, ale věřím tomu, že jednou, jo. A Black Cat tam třeba uvidím. A nebo, podle mě, jak jsou takový ty LEGO hry, LEGO Marvel Super Heroes, tak tam by Black Cat možná být mohla. Nejsem si tím jistý, no každopádně vzhledem k tomu, že to bude LEGO, tak nebude vypadat úplně takhle krásně, jo, ale možná by tam být mohla. Když je i v legendární kolekci Marvel figurek, tak by měla být i v té hře. Tak jo, to by bylo pro tohleto video všechno, já ještě jenom zmíním, že pokud chcete další takovýhle videa, kdy já se pokusím víc zaměřit na tu recenzi, nebo prostě asi vám stačí, že vám ty figurky jenom ukážu, tak jako další bychom si pak mohli vzít do parády třeba Ultrona, Lizarda, Cable, pokud jste viděli Deadpoola 2, na toho bude recenze velmi zajímavá, protože to je postavička, která nevypadá až tak úplně dobře, já ji takhle otočím a vy se teďko na ní nebudete chvilku dívat a pokud budete chtít další recenzi, tak dáte like a odběr. Nebo třeba i komentář, že jo. Doktor Octopus, Black Panther a z X-Menů Beast. Jo, takže to jsou ještě další figurky, které jsme nehodnotili, pak asi vyjdou i další. Brzy bude Venom, na kterýho už jsem taky odkazoval v jednom ze svých videí, takže... Máte se určitě ještě na co těšit. Hlavně já se připravuju na svůj další film, takže ale o tom ještě nebudu úplně moc mluvit. Takže je to teď kapku složitější a hlavně se chystá maturita, jo? Takže bacha na to. Tak jo, mějte se pěkně, já vám děkuju za sklídnutí a mějte se. Čau, čau.